Sandro, jsme tady ve Stromovce, jste vzala na rozhovor i pejska, kterého máte z útulku. Jste takovej ten milovník těch zvířat, takže byste si natahala všechny ty pejsky a kočičky domů? No právě, úplně všechny. A i jako prasátka třeba nejradši a všechny jako třeba i kuny, prostě úplně všechno. Teď jsme zachraňovali se synem kačenky malý, tak i ty kachníčky bych si vzala domů, no. Ideálně jako úplně všechno. A máte ještě nějaké jiné zvíře doma, že si jste synovi třeba pořídila křečka nebo morčata? Ne, protože my docela cestujeme a já jako nechci úplně, zaprvé nechci trápit ty zvířátka. Jako já bych třeba hrozně chtěla takového toho králička, toho beránka s těma uškama dolů. Ale na to se chodíme koukat do Zberimexu a máme jenom Dovi, protože s ní právě jezdíme i k moři a na hory a přece je to trochu jednodušší mít jednoho pejska malýho. Než to, no, zo, prostě. Určitě. Já jenom, že děti jsou takové, že chtějí jako ty zvířátka, když je vidějí a chtějí mít doma a že si potom na tom učí třeba nějakou jako zodpovědnost. Jo, tak to on má prostě psa. Má pejska. A u táty tam jsou slepice a kočky a tak, takže jako on má těch zvířátek okolo sebe hrozně moc. Mm. A zase mi přijde, že jako je fajn, když ho právě učím, že ta zodpovědnost začíná i tam si uvědomit, jestli na to zvířátko mám čas nebo ne. A vy jste zmínila, že hodně cestujete. Mm. A jaké to je cestovat vlastně se synem a se psem? Že to je takový trošku, jako mi přijde náročnější, když třeba jedete k moři, jako tím letadlem. No, tak my právě jezdíme autem, protože já ji nemůžu vzít do toho, do letadla, jako do té kabinky. To by musela být asi dole, v tom, no, kabinky, jo. Kabiny. A není malá na to? Teda jako, že, no, ona to tam nějak převyšuje o myslím, že půl kila, něco takového tam je, takže buď bych jí musela trápit hlady, aby pak zvážili a bylo to v pohodě, anebo je teda varianta spíš to auto a já jako i radši jezdím takhle, protože máme daleko větší svobodu a já nemám moc ráda hotely a tyhle ty věci, takže my si jezdíme tak jako autem, máme tam i stán, spacák a tak, takže si to děláme takový hezký, dobrodružný. Jak se dá skloubit herectví a mateřství? No, tak jako, dobrá otázka, no, jako těžko někdy, no. Jako na jednu stranu mám hodně víc svobody, podle mě, než když bych chodila třeba do práce jako každý den od do, ale na druhou stranu jsou dny, kdy jako toho mám tolik, že jenom vlastně přemýšlím, jako jak logisticky to dítě poposouvat prostě, jak nějaký jako ten, jak se říká týře, Tetris, jo, jak to poposouvat prostě tak, abych ten den jako, abychom došli až do toho jako spánku třeba večerního, no. Ale naštěstí mám skvělou rodinu, tak ty mi hodně pomáhají. A... Protože vy dost hrajete, jste vytížená třeba v herním klubu. Mm-hmm. Takže jak to potom jakoby se dělá s tím malým dítětem, že jo? Protože vy hrajete do večera, do pozdě. Já jsem teďka na vás třeba byla na kšeftu se podívat. Takže pak se odchází jako pozdě z toho divadla, tak jestli třeba syn se pak neptá, kde je maminka. A tak on jako tím, že už je na to zvyklý vlastně od začátku, tak jemu to přijde jako normální. On se jako neptá, kde je maminka, ale spíš, což je hrozný. Tak se mě často ptá, mami, kdo mě bude dneska hlídat, no. Což takhle, mě to jako... Někdy je mi to líto, že třeba ho neuspávám. Ale na druhou stranu si vždycky říkám, že jsou na tom lidi jako hůř a že třeba, jak to asi dělají jako zdravotní sestřičky, které pracují na směny a mají tam ty noční a tak, tak si vždycky říkám, že jako se nemá smysl litovat a prostě mu to vysvětluju a tak jako máme takovou jako sdruženou výchovu, bych řekla, s mojí rodinou, že prostě on vyrůstá v takový jako tlupě, no. Vy jste maminka samoživitelka, já všechny tady ty ženy hrozně jako obdivuju. No, co byste třeba jako vzkázala ženám, které taky zůstaly jako sami s dítětem, jak se s tím poprat třeba s tímto osudem? No, tak nevím, no, asi jakože vydržet prostě, no, jako nevzdávat se, ale je to fakt jako těžký, no, někdy, ale... Já třeba asi si jako v klidu nechám pomoct, že si někam zajdu na terapii nebo psychiatrovi, když mi je jako opravdu špatně, že jako nejsem úplně, že za každou cenu bych to jako držela a snažila se jako před synem být strašná jako hrdinka a všechno zvládat a pak jako padat na hubu s prominutím anebo prostě jako potom, já docela věřím na takový ty jako psychosomatický věci a bojím se, že by mě to třeba mohlo nějak dohnat jako ošklivě, takže asi bych vzkázala, jako, že nebát se si nechat pomoct. No. A bavila jsi se o tom třeba s malým synem, proč vlastně jakoby nežijete pohromadě? No, on jako, on když vlastně ten táta jeho se takhle rozhodl, tak on byl malej. Takže on vlastně vyrůstá v tom, že
maminka je tady, tatínek je tady, tatínek má takovýho pejska, maminka má takovýho pejska a vlastně jakoby vůbec tohle z toho jako neřeší. Občas třeba řekne, že by si přál, že by táta byl s náma a že by u nás bydlel, ale vlastně my se mu jako snažíme vysvětlovat, že takhle je to jako lepší a že to vlastně má svý výhody, no. Když se vrátím zpátky k tomu herectví, máte nějakou vysněnou roli, kterou byste si chtěla zahrát? Ani ne, já vlastně jako mě strašně baví každá ta jedna, jakože pokaždé je to pro mě nějaká výzva. Ale co jako, co si myslím, že by mě hodně bavilo, tak je jako zahrát si něco fakt jako úplně na okraji, jako někoho na okraji společnosti, někoho jako s nějakou diagnózou psychickou třeba, nebo jako tak, jako rozhodně nemám, že bych potřebovala hrát jako Marišu nebo Gazdinu Robu, jako jo, klidně ráda, jako strašně ráda. Ale spíš by mě zajímalo se ponořit jako do něčeho takového jako nějakého zvráceného, no. Máte nějaký herecký vzor, který vás v tom herectví nějakým způsobem rozvíjí třeba? No, mám tak jako spíš takový jako herečky třeba, na který se strašně ráda dívám, tak to je třeba Tilda Swinton nebo Kate Blanchett. Ale jako mě vždycky baví herci a herečky, který jako vlastně hrajou tak, že je vidět, že jako jsou v tom ponořený a že vlastně se jako nevnímají, jestli jsou hezký, jestli prostě jsou dostatečně hubený. Třeba Kate Winslet je skvělá v tomhle taky, jako v tom sebevnímání. A tak to takovýhle jako se mi hodně líbí, no, že nemám moc ráda jako takový ty hezký, ozdobený, to mě nebaví, no. Princezny. Tak já děkuji, Sandro, že jste si udělala na nás čas. Jo, já moc děkuji. Přeju mnoho úspěchů a hlavně to nejlepší.